Tak dobrý den, začneme. Vítejte na poslední přednášce ze svých formátů. A už jsme si povídali o formátech pro strukturovaná data, grafové datové modely, hierarchické, relační. A pak jsme měli přehled formátů pro multimédia. A dneska si řekneme o formátech pro textové dokumenty. A až budu končit, nezapomeňte mi připomenout, že minule jsem nestihl ještě některé formáty pro tisk, je to jen takový krátký přehled. Takže stejně jako u každého jiného formátu je potřeba začít trošku od začátku, čili začneme krátkým přehledem historických formátů pro text. Mohlo by se zdát, že na textu není moc řešit. Máme určitě znáte formát text plain, který tady obsahuje text. Je potřeba vždycky říct, v jakém je kódování, protože to není ze specifikace jasné. No a je potřeba taky říct, co jsou konce řádků, protože opět to ze specifikace není jasné. Mohlo by se teda zdát, že text vlastně není vůbec žádným způsobem strukturován. Není to tak úplně, protože definice textového souboru je, že typicky je strukturován aspoň tak, že má řádky. To znamená, že ten text obsahuje jednotlivé řádky, proto se vlastně bavíme o tom, jak ty řádky poznám, že končí. No a pak ten text je v nějakým daném kódování. Tenhle ten formát budeme brát jako základ. To znamená, máme základní textový formát, který neumí vlastně vůbec nic, jenom umí reprezentovat ty jednotlivé znaky na řádcích. No a od toho se tedy odpíchneme. Historicky takový text mohl být třeba v knize nebo v nějakých novinách a podobně. No a samozřejmě, protože ten text jako sám o sobě toho moc neuměl nebo se s ním nedal moc dělat, tak lidi začali mít potřebu si trošku vyznačovat třeba, co v tom textu je důležitý, nebo něco prvního, no a dělali to tak, že si začali ten text podtrhávat. No ale co s tím? Teďka máme plain text, je obyčejný textový formát, chtěli bychom si tam něco vyznačit, že to je důležitější než nějaký zbytek, no a najednou na to nemáme žádné prostředky. Co s tím? No tak si musíme vystačit s tím, co máme. Takže když řekneme, že něco je třeba hodně důležitý, tak to můžeme vyznačit tak, že to dáme uppercase. Tak jasně, to je jeden způsob. Ztratíme tam kus informace, protože pokud tam v tom slově třeba byla nějaký velký písmeno, tak už nevíme, který to bylo. Ale určitě takhle to slovo jakoby trčí z toho zbytku toho textu. No a těch způsobů, jak něco zvýraznit, si samozřejmě můžu vymyslet víc, takže můžu to slovo uzavřít mezi podtržítka nebo mezi hvězdičky, nebo třeba můžu to slovo roztáhnout tím, že mezi každý písmeno toho slova ještě dá mezeru, což samozřejmě potom, když budete chtít zpracovat takový text, tak vůbec není šikovný, protože vám to najednou dělá slova z něčeho, co slova nejsou. No a tím jsme se dostali vlastně k tomu, že tedy by bylo potřeba pro aspoň nějaký základní formátování toho textu udělat nějakou specifikaci. No a to jsme v roce 1992, kde vyšlo RFCčko, který se jmenoval Rich Text. Bylo hodně jednoduchý, může vám to na tom příkladu trošku připomínat XML. Ono, tady ten Rich Text byl kompatibilní s jazykem SGML, což je společný předek jak HTML, tak XML-ka. No a umožňoval ten text aspoň trochu formátovat. A to tak, že mezi menšítko a většítko jste mohli dát nějaký formátovací řetězec, no a potom a tím jste zapnuli nějaký formátování, no a když jste to formátování chtěli vypnout, tak jste tam dali to lomítko na začátek zase toho formátovacího řetězce. No a tím vlastně se stalo to, že ty formátovací přepínače jsou spárovaný, vždycky zapnete formátování, vypnete formátování, no a jsou tam tři výjimky. Je potřeba jednak, protože ten formátovací řetězec začíná menšítkem, tak je potřeba escapeovat menšítko, takže je tam jeden speciální formátovací řetězec LT jako menšítko. No a pak jsou tam speciální zase značky pro nový řádek a novou stránku NL a NT. A to je vlastně všechno. Jak
Potom renderovaný takový text může vypadat, vidíte zase na slajdu, takže můžete tam mít tučně, italiku a tak dále. Prostě základní kódování. No a tenhle ten rich text přece jenom byl příliš jednoduchý. Takže zhruba v roce 96 vyšlo další RFCčko, enriched text, a byla to přímá evoluce toho rich textu. No a takže princip zůstal stejný, jenom některé věci tam jsou trošičku šikovnější. Například, že místo značky LT stačilo zdvojit to menšítko, a tím se řeklo, že to je to menšítko, anebo že nebylo potřeba explicitně říkat, že máme nový řádek značkou pro nový řádek, ale prostě když bylo za sebou N plus 1 nových řádků, tak se to bralo jako N skutečných nových řádků. No a tenhle ten enriched text se stal tedy standardem pro internetovou poštu, čili dneska víme, že e-mail. A zase moc toho neuměl, ale byl už trošku čitelnější než dřív. Takže tady zase máte příklad toho, jak vypadá takový enriched text. Zase vám to může připadat HTML, XML samozřejmě, ale zajímavost je, že tady v roce 96 už samozřejmě HTML existovalo. Takže otázka je, proč nepoužít HTML, proč vymýšlet jiný standard. No a ten důvod je právě zase internetová pošta, čili e-mail. Spousta věcí, které HTML sobě mělo, tak internetová pošta nepotřebovala. Potřebovala vlastně jenom tu formátovací část. No a tenkrát, protože to byly začátky internetu, tak nebylo moc poštovních klientů, který by si s HTML poradili, nebo ho uměli aspoň bezpečně odstranit z textu a zobrazit jenom ten text. Proto vzniknul jednodušší formát enriched text paralelně s HTML. Takže není to, teď už to není žádný předchůdce, ale takový paralelní formát, který prostě byl vyvinutý, takže byl jednodušší. Když se tady bavíme o rich text a enriched text, tak formát, na který jste asi někdy narazili, je formát rich text, formát, který by tím názvem mohl trošku odkazovat na právě rich text, ale v podstatě s ním nemá nic společného. Rich text formát totiž je proprietární formát od Microsoftu pro jednodušší reprezentaci jednodušších textů. Ta vlastnost, že jo, teď zase byste si mohli říct fajn, ale Microsoft přece v téhle době, že 87.8, existuje Office, existuje Word, Microsoft má Word, proč zavádí nějaký rich text formát? Důvod je ten, že Wordovský formát, ten .doc, že jo, soubor, tak to je binární soubor, rich text file je textový soubor, takže se líp, nebo prostě dá se zpracovat trošku jinak. Ale už není určen jednak pro zpracování tím, že byste ho otevřeli třeba nějakým textovým editoru a psali ho. K tomu není. Míří na VisiVig editory, to znamená ty editory, které vám umožňují formátovat, že jo, ten text, a už vám neukazují, jak vypadá ten samotný textový formát, který ho to ukládají. Příklad toho, jak vypadá v rich text file takovýhle jednoduchý řetězec, tak vidíte tady. Ti z vás, kteří už přišli do styku s techem, o kterém si dneska taky řekneme, tak vám tady tohle už může připomínat trošku tech a opravdu tam ta inspirace je. Tyhle ty příkazy, které začínají lomítkem, tak uvidíme později v techu. Taková nešikovená vlastnost toho rich text formátu byla, že nebyl otevřený. To znamená, že Microsoft nezveřejňoval žádnou specifikaci a tím pádem vždycky, když vyšel nový Microsoft Word, tak vyšel i nový formát rich text file, nová verze, a všichni ti, kteří chtěli dělat taky editory rich text file, tak museli dělat reverse engineering tohle z toho formátu, aby věděli, co teda Microsoft asi tam udělal, a mohli ten formát použít, takže není to příliš šikovné. A teď si ještě ukážeme, jak vlastně ten samý text může v tom rich text formátu vypadat dost různě. Tak my jsme viděli ten první příklad, kde byl velice jednoduchý text. Ten samý text tentokrát uložíme ve WordPadu, což je takový ten ve Windows, takový ten jednoduchý editor nějakého formátovaného textu, který právě ukládá ten rich text formát. No a už vidíte, že tady už je spousta dalších nějakých příkazů a ten samotný text, který jsme tam měli, tak je někde tady, přitom vypadá pořád stejně. No pojďme to samý zkusit uložit v... Jo, nejdřív se podívejme ještě, jak je to s kódováním. Rich text file má podporu
nějakých těch jednobajtových kódování, jako třeba Windows 1250 a podobně, ale i tak vidíte, že takovýhle český text je v tom souboru samotném docela zakódován, takže vlastně ten soubor sice je textový, ale už ten text z toho lidským okem nepřečtete. Zkusme to samý uložit v LibreOffice, ten taky podporuje RTF. Zase je to stejný text se stejným formátováním. No akorát to důležité vidíte tady dole a tady to všechno nad tím jsou prostě různé příkazy typu, že vám generují styly, které v tom editoru jsou a tak dále. No a když to samý potom uložíme v Wordu, tak vidíme, že tady někde bylo to, co jsme tam napsali, a celý to nás to všechno okolo je vlastně, co tam Word zase ukládá to mimo ten samotný text, zase včetně definic různých stylů a podobně. Takže to je rich text formát. A vidíte, že jeden dokument může mít hodně různých odlišných podob. Tak, když jsme u těch historických formátů, završím tu historickou část formátem, který je ryze československý. A to je formát 602. Od firmy Software 602 vznikl editor Text 602, který vypadal takovýmhle způsobem. Předpokládám, že vy už si něco takového nepamatujete, ale já ještě, když jsem s počítačem začínal, tak opravdu se psali texty v takovémhle editoru Text 602 v Čechách. No a ten editor má zase svůj proprietární formát, který vypadá zhruba takhle. A teď si můžete říkat, jo, tohle je teda taková klasická verze, taková zeleno-žlutá, potom existuje ještě novější verze, která už má bílý pozadí, no a tady je napsaný zase ten takovýhle textíček, který potom vidíte v tom příkladu. Zajímavá věc je, že tady vidíte, že tady je něco bold a tady něco italikou, ale když se kouknete do toho textu tady, tak tam ani bold, ani italiku nikde nevidíte. A to je proto, že tady ten formát používal pro formátování znaky z ASCII tabulky, které byly velice jaksi nízko v té ASCII tabulce a nebyly tištitelné. Takže on tam ten znak je, jenom nejde vidět na slajdu, protože to je netisknutelný znak. No a kdybyste náhodou narazili na nějaký soubor T602 nebo 602, tak pořád ještě v dnešní době lze otevřít v LibreOffice programu Writer, čili obdoba Microsoftího Wordu, tak tam lze soubory 602 otevřít. Tenhle ten software 602 byl opravdu hodně rozšířen na školách, ve státní správě, v podstatě všude, než ten monopol potom převzal samozřejmě Microsoft. Tak, takže to byl takový výlet do historie. A teď se pojďme podívat na to, co se tady používá v dnešní době, hlavně na webu. Samozřejmě je to formát HTML, který má řadu verzí, jsou to převážně doporučení konverze V3C. Nebudem si tady HTML ukazovat, protože předpokládám, že to už všichni umíte. Jenom tady řeknu takovou zajímavost, že až do verze HTML 5.2, která je z roku 2017, tak ten standard HTML opravdu spravoval konzorcium V3C. A chtělo by se říct, že když je takový jako hodně základní standard, že jo, webu HTML, takže si ho konzorcium V3C nechá, ale nestalo se tak a od roku 2019 ten standard HTML spravuje tadyhle jiné konzorcium. Ten název se čte různě, takový nejkratší je What We Do. Je to zkrátka sdružení zainteresovaných vývojářů, kteří by chtěli ten standard HTML dál vyvíjet. Trošku nevýhoda je, že je to takzvaný living standard, to znamená, že nemá žádné release, nemá žádné verzování a prostě to, co je na tom, v tom dokumentu teď, tak je to, co platí, ale když si prostě komunita řekne, že tam udělá změnu, tak ji tam udělá a prostě tam je. V tomhle tom konzorciu jsou zejména výrobci webových prohlížečů. Takže to, co zrovna výrobci webových prohlížečů potřebují, tak si do toho standardu v podstatě prosadí. Tak, to je HTML, ale jak jsem říkal, o tom se bavit nebudem. O čem se ale už bavit budem, bude jiný formát, ale předtím ještě zdůrazním, co to znamená slovo markup, protože to budeme potřebovat. Markup není vlastně nic jiného než text, který navíc má nějaké vizuálně odlišitelné formátovací řetězce. Nebo je zkrátka nějak anotovaný.
No a když se bavíme o markupu, tak ten formát, který si ukážeme, tak je formát Markdown. A ten bych řekl, že taky všichni jste se s ním už někde setkali. Například na GitHubu, na GitLabu a podobně. A když píšete nějakou aspoň trochu sformátovanou textovou dokumentaci, tak typicky v dnešní době ji píšete v Markdownu. No a my si tedy Markdown trošku víc představíme. A ta specifikace aktuálně z roku 2004, takže docela stará. A příklad samozřejmě známe, no ale o co v Markdownu jde, například oproti HTML, že jo? Proč v době, kdy existuje HTML, tak vlastně potřebujeme nový standard pro formátování textu, který vypadá vlastně dost jinak než HTML. No a je to proto, že autoři Markdownu chtěli, aby ten zdrojový kód toho textu už vypadal skoro jako, kdyby byl ten text vyrenderován. Takže aby ten zdrojový kód toho textu už šel normálně číst lidsky i psát. No a protože je samozřejmě určen k použití na webu, tak dalším takým cílem Markdownu je, aby byl velice snadno převoditelný na HTML, které se dá zobrazit v nějakém prohlížeči. No a to rozlišení, autoři tady říkají, že HTML je formát pro publikaci textu, když to Markdown je formát pro psaní textu. No a sami asi ze zkušenosti už víte, že když máte napsat formátovaný text, tak opravdu nejjednodušší z těch dnešních formátů je na to Markdown, když chcete aspoň teda nějaký formátování a nevystačíte si jen s obyčejným textem. Tady jenom link na jeden z mnoha online editorů Markdownu, kdybyste nevěděli, tak tady Linger je docela šikovný editor Markdownu. No a teď se pojďme podívat na to, co v Markdownu je. Jedna taková zajímavost se týká hnedka nadpisů. Protože když se podíváte na nadpisy prvních dvou úrovní, tak jsou dva úplně odlišné přístupy, jak vlastně tyhle nadpisy psát. A vychází to z předchůdců Markdownu, že Markdown má dva hlavní autory a každý z těch autorů už před Markdownem měl nějaký svůj styl nebo svůj formát pro psaní textu. No a právě jeden, tenhle ten nástroj pro psaní textu byl Setext, a z něj vychází tady tohle podtržítkové, nebo podtrhávací, ten podtrhávací způsob psaní nadpisů. Takže máte první úroveň, podtrhnete ji rovnítky, druhou úroveň podtrhnete mínusy a to celé, jsou tyhle podtrhávací jsou jenom dvouúrovňové. Na co se to přeloží, je taky celkem jasný, je to prostě nadpis první úrovně a druhé úrovně a je to. Alternativně ale je ještě ATX style, nadpis a zase ten u těch prvních dvou úrovní nebo vypadá takhle, to znamená, kolik tam napíšete na začátek řádku křížku, koliká ta úroveň to je. Ale tady už těch úrovní je víc. Já to tady ukazuju pro kontrast, jenom na těch prvních dvou úrovních, ale samozřejmě tady v tomhle stylu už máte těch úrovní víc. No a pak je samozřejmě otázka, proč tam vlastně ten původní styl toho podtrhávání vůbec zůstal, no a zřejmě, protože mezi uživateli byl oblíbený, protože, a to se vracíme k tomu úvodnímu obrázku, lidi prostě rádi, že si podtrhávají to, co je důležitý, no a nadpis první a druhý úrovně je zkrátka hodně důležitý. Ne, nemusí, to je samozřejmě, proto by to bylo hezký, protože to je jeden z těch cílů Markdownu, tak si to můžete dotáhnout až sem, ale tuším, že stačí 3. Tak, no a samozřejmě je tady podpora pro to něco zvýraznit, takže když chcete něco zvýraznit, můžete jak hvězdičkou, tak podtržítkem, to se zase vracíme k tomu iniciálnímu motivačnímu příkladu. No a pokud chcete něco zvýraznit ještě víc, tak jsou to dvě hvězdička, dvě podtržítka. To odpovídá tomu, že v HTML máme tagy M jako emphasis a strong jako strong emphasis, zkrátka zdůraznění lehký a silný, no a na to se to taky překládá a podle toho se to pak styluje v nějakém defaultním CSS-ku. Samozřejmě v každém takovém jazyce, nebo ano, jazyce pro formátování textu potřebujeme seznamy. Takže v Markdownu jsou seznamy, které jsou nečíslované, hvězdička plus nebo minus. No a potom máme samozřejmě seřazený nebo číslovaný seznamy. Tady je zajímavost, že buď to můžete využít té vlastnosti, že ten číslovaný seznam bude vypadat stejně v tom zdrojáku jako potom vyrenderovaný, ale
To může způsobovat problémy. Vemte si, že máte číselný seznam a teď potřebujete přidat druhou položku a museli byste všechny ty další položky vlastně v tom zdrojáku přečíslovat, což jde trošku proti, vlastně, proti smyslu toho mít nějakou vůbec syntaxi pro číslovaný seznam. Takže to, co se často používá, je, že u číslovaný seznam máte všude číslo 1, pokud teda, nebo nějaký jiný číslo, ale tuším, že jedničku, pokud počítáte s tím, že do toho seznamu ještě bude přidávat. Potom, když už je to nějaký finálnější seznam, tak si to můžete přečíslovat. Nicméně i takovýhle číslovaný seznam s těma jedničkama se nakonec vyrenderuje jako 1, 2, 3, zkrátka normální číslovaný seznam. Takže to je dobrý vědět, pokud v Markdownu píšete seznamy, který chcete rozšiřovat. Tak, dále samozřejmě potřebujeme podporu hypertextu. V Markdownu máte hranatý závorky, tam máte text, ze kterého půjde link a v kulatých závorkách je URL, kam ten link vede, případně URL, mezera a název toho linku nebo název toho cíle, který se zobrazí, když třeba v prohlížeči najedete na ten link kurzorem, tak v tooltipu zkrátka odpovídá to tomu HTML atributu title, který se dá použít na odkazech. Zase zajímavá věc, která se může hodit a ne každý o tom ví, že v Markdownu je ještě druhý způsob psaní odkazu. Ten první byl inline, takže píšete text, potřebujete odkaz, dáte ho tam a jedete dál. Ale když už děláte nějaký větší text, tak, nebo text, kde máte hodně odkazů, tak tím inline způsobem najednou přestanete vidět ten text, protože většinu toho textu budou tvořit i role těch odkazů, což může být nešikovné. A často se to taky stává, když někdo píše e-mail a dává tam odkazy jako URL, tak pro ty URL pak nevidíte ten text v tom e-mailu. A řeší se to stejným způsobem. Řeší se to tak, že vy označíte, ano, tady bude link, nějak si ho řeknete zase z kterého textu a nějak si ho pojmenujete. Můžete 1, 2, 3, 4 nebo jakkoliv jinak. A potom k tomu jménu toho linku až na konci celého toho dokumentu přiřadíte to URL. A tomu se říká reference style linkování. A jestli vám někdy někdo psal e-mail z hodně URL, tak taky jste si mohli všimnout, že se to taky dá tak, že píšete ten text a dáte do hranatých závorek jedničku, dvojku, trojku a až dole v tom e-mailu řeknete, že jednička je a teďka odkaz na něco. Je to proto, že všechny ty URL máte na jednom místě až na konci a když chcete ten text, tak vás tam nerušejí ty dlouhý URL. Čili některý třeba dokumentace nebo nějaký delší texty na webu můžou vyžadovat tady tenhle ten reference style. Taky se to líp překládá, třeba když potřebujete ten text z Markdownu přeložit do, nebo napsat z toho třeba nějaký článek do tištěné publikace, kde ty URL zase naopak potřebujete mít v poznámkách pod čarou aspoň, tak takhle aspoň víte, že o žádný nepřijdete, nezapomenete na něj a líp se s tím pracuje. Takže to je mě také zvážení. Nebo ještě jedno zjednodušení těch odkazů je, že vy můžete napsat jenom tady z toho textu odkaz a pokud ten text je unikátní v tom dokumentu, tak můžete říct jenom na konci, že tenhle ten text je tenhle ten odkaz a nemusíte ten odkaz ani pojmenovávat, čímž si můžete něco ušetřit. V některých dialektech Markdownu je potřeba tam za takovýhle odkaz dávat ještě ty prázdné závorky, v některých jiných není potřeba ani to. A obrázky vypadají skoro stejně, akorát před tím odkazem je vykřičník. Takže pak je to vykřičník, alternativní text k obrázku, URL a název, kde vezmete ten obrázek. Tak. Nám, informatikům, se speciálně hodí to, že Markdownu je podpora pro kusy kódu. A zase, můžete buď inlineovat, to znamená, že jsou to ty zpětný apostrofy, mezi kterým můžete dát kus kódu a ten se nebude formátovat. S tím, že protože se předpokládá, že se bude překládat, no, bude se Markdown překládat do HTML, tak v tom kódu, když máte nějaký menšítka, ampersandy a podobně, tak to se automaticky při tom renderování překládá do HTML entit. Takže o to se vůbec nemusíte starat. No a tedy inlineový kód je v těch zpětných apostrofech. To je tohle. No a pak můžete mít blok kódu, kde ty syntaxe jsou různé, zase záleží na tom, jaký máte zrovna konkrétní typ Markdownu, ale ten úplně originální je,
že máte buď tabulátor, anebo čtyři mezery. A dokud tam ty vaše řádky začínají tím tabulátorem, anebo čtyřmi mezerami, tak se jedná o blok kódu a tím pádem se k tomu chová zase stejně. To znamená, nic tady se neinterpretuje a ty speciální znaky se překládají do HTML entit, aby se to potom vyrenderovalo tak, jak má. Samozřejmě bez těch mezer nebo tabulátorů, který předcházejí tomu bloku. Další věc, která se týká, vlastně je to taková, no, HTML, nevím, používáte někdo tohle z toho horizontal rule, nebo třeba čáru oddělující jednotlivý sekce? Jestli jo, tak v Markdownu všechny tyhle syntaxe jsou v pořádku, takže tři a více hvězdiček, tři a více mínusů, případně hvězdičky prokládaný mezerama, tak všechny se překládají jako horizontal rule, čili oddělovač nějakých sekcí. No a to je základní Markdown. Určitě znáte nějaké další věci, co se v Markdownu dají psát a formátovat, ale ty nejsou v té základní specifikaci z roku 2004. No a právě proto, že si dokážete představit spoustu věcí, co ještě by se dali formátovat, třeba tabulky a podobně, tak to vedlo k tomu, že si vlastně každá implementace toho Markdownu něco přidala. Ještě si tam prostě přidáme formátování tabulek a někdo jiný to implementuje, zase tam přidá formátování tabulek. No a vznikají ty různý dialekty. A těch dialektů je opravdu, opravdu hodně. No a to samozřejmě je problém, protože potom ty texty přestanou být interoperabilní, každý ten dialekt má něco navíc, něco třeba neimplementuje a tak dále, což se v komunitě přestalo líbit, protože jak vidíte, tak je fakt hodně těch dialektů, tohle jsou jenom nějaký příklady. Čili tohle vedlo k tomu, že komunita se dala dohromady a založila takzvaný Common Mark, což má vlastně dva cíle. Prvním je stanovit nějakou společnou podmnožinu, nadmnožinu Markdownu, která bude obsahovat už všechno rozumné, co by si komunita přála formátovat, to je jedna věc. Ale druhá věc je, že i ta specifikace Markdownu samotná, ta z roku 2004, tak nebyla zcela jednoznačná. To znamená, že bylo třeba těžké psát testy pro implementaci toho Markdownu, jestli dělají to, co mají, protože z té specifikace ne vždycky plynulo, co vlastně se přesně má stát, zvlášť když začnete ty příkazy různě kombinovat a podobně. Takže proto vzniknul Common Mark, který mimochodem se pořád ještě vyvíjí, poslední verze je z roku 2021. No a ten má tedy za úkol jednak standardizovat nějakou množinu těch formátovacích funkcí, ale hlavně psát tu specifikaci tak, že je jednoznačná, že lze jednoduše psát testy pro implementace toho Markdownu, takže když máte svoji vlastní implementaci, tak vždycky víte, jak moc toho Common Marku splňujete a co třeba máte špatně. Common Mark je to, co implementují tady tyhle ty celkem známé servery nebo weby, GitHub, GitLab a podobně. No a pojďme se podívat na zajímavosti, které v tom Common Marku jsou navíc. Ta první věc je takzvaný fenced code block, který začíná a končí třema zpětnýma apostrofama. Je to vlastně to samé, jako dřív byste tam dali, že čtyři mezery před každý řádek, anebo tabulátor, akorát, že tady vám stačí dát jenom na začátek a na konec a tím máte vyřešeno. Všechno mezi tím je kód a tak se k němu ten procesor chová. Navíc u těch fenced code bloků je podpora pro oficiálně ve specifikaci to jsou infostringy, ale to, co se tam typicky vyskytuje, je, v jakém jazyce ten kód je, aby se toho mohl chytit syntax highlight a ten kód navíc ještě sformátovat. Takže typicky tady, jo, nás se týká, že tam píšete JSON, CSV, Turtle, Sparkle a podobně. No a když ta daná implementace má ten syntax highlight, tak ten se to chytí a ten text sformátuje. Je tady ještě alternativní zase syntaxe toho samého s tildama místo zpětných apostrofů. Jo, to je úplně to samé. No a pak jedna věc, o který třeba ani nebudete vědět, že tam je, když uvidíte ten samotný text, tak jsou vynucený konce řádků, protože ty vypadají tak, že na konci, před koncem řádku jsou dvě mezery a pak to říká, tady musí být konec řádku, anebo je tam backslash. Čili obojím docílíte toho, že v HTML se vygeneruje
br element, což je tvrdý konec řádku. No a to, na co si nevystačíte s Common Markem, tak vždycky můžete do toho Markdownového dokumentu doplnit pomocí HTML. Takže když v Markdown dokumentu se nalezne HTML element, který Markdown nezná, ale ví, že to je HTML element, je validní, tak se přepne zpracování toho dokumentu do normálního HTML a to HTML, dokud neskončí, tak se skopíruje na výstup. No a když skončí, tak potom se zase přepne zpátky na zpracování Markdownu, takže třeba tady ten text OK, který je až po té HTML tabulce, tak už se zase přepíše jako odstavec. No a když jsme u těch tabulek, tak jeden z těch dialektů, Cramdown, tak má takovouhle syntaxi pro tabulku, že máte pipu, která odděluje ty jednotlivé sloupce, no a potom máte ještě tady speciální syntax, že když do řádku dáte dvojtečku a samý čárky, tak to je oddělovat hlavičky. No a pak takovýmhle způsobem můžete vyrobit tabulku, co má hlavičku a sloupce. Takže i tahle tabulka opravdu vypadá ve zdrojáku jako ta, co bude potom vyrenderovaná. Těhle těch formátů pro ty tabulky je celá řada, protože je celá řada těch dialektů. A v každém to může být trošičku jinak. Tak, případy, kde se používá Markdown. Tak to už jsme zmiňovali, že typicky je to nějaký GitHub, GitLab a ty README soubory a podobně. Kde ještě existuje software Jekyll, nevím, jestli znáte, a používá se pro staticky generovaný webové stránky. Funguje to tak, že když to zase vezmu historicky, tak jste psali stránky v HTML. Když jste měli větší web, tak jste začali zjišťovat, že se vám tam opakují nějaké části těch HTML stránek, typicky hlavičky a patičky. Co s tím? No, tenkrát jste vzali PHP a začali jste generovat dynamicky ty HTML stránky s tím, že jste tam měli i třeba to PHP použít jenom pro inkludování nějakých společných částí. Ale znamenalo to, že vlastně vždycky, když přijde požadavek na webovou stránku, kterou máte na serveru, tak se musí spustit PHP skript, tu stránku vygenerovat pro toho jednoho uživatele a poskytnout jí. To na jednu stranu je zátěž na ten server, protože každý požadavek znamená generovat z více zdrojů něco a pak to teprve servírovat. No a navíc typicky to vede k tomu, že i pro jednoduchý use casey ty autoři těch webových stránek sáhnou po nějakým content management systému typu Drupal nebo WordPress a podobně a pak sebou táhnou strašnou spoustu funkcionality, které vůbec nepotřebujou, což může třeba vést k nějakým bezpečnostním dírám a podobně. Alternativou jsou staticky generované stránky, které přinášejí tu funkcionalitu, že tam máte šablony, společný nebo opakující se kousky jsou jenom jednou na tom serveru. Ty šablony můžete konfigurovat a nastavovat si různě, že máte třeba stránky běžný a stránky pro nějaké jednoduché sdělení, novinky a podobně. No a pak na to pustíte tady tenhle ten generátor a ten z toho zdrojáku vygeneruje statické stránky s plným HTML a ty už se potom opravdu jenom servírují a nic jiného se s nimi nedělá. Což je jednak rychlejší a jednak bezpečnější, protože to generování děláte jenom při změně, nikoli při každém požadavku. No a to tedy dělá Jekyll. No a Jekyll právě používá hodně Markdown a ještě v kombinaci s YAMLem, o kterém jsme si taky už povídali. No a alternativou pro Markdown, která se taky často vyskytuje, tak je Wikitext. Určitě jste už taky někdy zavítali na nějakou Wikipedii. Těch výrobců, těch softwarů, co se dají použít vlastně pro instanci Wikipedie nějaký, tak je celá řada. Nebo ne Wikipedie, ale nějaký Wikiny, tak je celá řada. No a zase, co implementace, to trošku jiný dialekt toho Wikitextu. Navíc Wikitext jako takový nemá žádnou specifikaci, jsou jenom ty implementace. Takže vlastně nemůžete říct, že nějaká implementace nesplňuje Wikitext, protože žádná specifikace ani neexistuje. No a těch implementací je celá řada, ale těch instancí Wikin je taky celá řada. To je taky důvod, proč Wikitext vůbec existuje, protože zkrátka historicky, když někdo vyrobil nějakou Wikinu, tak se editoval Wikitextem, tím Wikitextem se naplnila, no a
zkrátka historicky už se na nic jiného nepřicházelo. Wikitext poznáte třeba podle nadpisů, který se uvozují rovnítkama z obou stran. Je tam trošičku jiný formátování, je tam kombinace normálních a zpětných apostrofů. Seznamy vypadají trošku jinak. Jsou tady hvězdičky pro ty nečíslovaný a křížky pro ty číslovaný. Zkrátka je to trošičku jiný, aby to dosáhlo toho samého, ale má to tedy tu nevýhodu, že to vlastně nemá žádnou specifikaci. Navíc do toho trošku tady promlouvají vlastně vlastnosti těch wiki instancí. Totiž na wiki instanci nějaké, tak stránky, ty jednotlivé stránky jsou pořád organizovány jako encyklopedie. Takže jejich identifikátorem je jejich jméno. No a potom tohle jméno se tím pádem dá použít i pro odkazy. Takže vy se z nějakého textu můžete odkázat na jinou wiki stránku, to je celkem jasný, ale vy to můžete dělat podle jeho jména a ne podle jeho URL. No a pak to vypadá takhle. Tady tyhle dvojitý hranatý vozovky jsou právě interní link na wiki instanci, který vede na stránku, která se jmenuje copy.edit. No a pak tam jsou takové věci, jakože když hnedka za tu závorku začnete něco psát, tak se to stane součástí toho odkazu. Případně můžete mít jiný text, který vede na stránku, která se jmenuje nějak jinak, pak se tam dává pipa. No a teprve, když začnete používat URL, tak se jedná o odkazy někam jinam, mimo tu danou wikinu. Takže to už jsou potom jednoduché hranatní závorky a případně URL a název toho linku za mezerou. Tak, to byl Wikitext, jenom takový hodně lehký úvod, abyste věděli, že existuje, abyste věděli, proč existuje a že se vyskytuje celkem často. No a teď se dostáváme k techu, se kterým se určitě všichni zase dostanete do styku, až budete psát bakalářky, diplomky, případně nějaký články a podobně. Tech je totiž systém pro sazbu knižních textů. No a je docela starý. Je už z roku 1978. Tehdy vznikla potřeba, nebo ten záměr techu je vlastně umožnit komukoliv pomocí otevřeného systému vytvářet hezky vypadající texty. Hezky vypadající ve smyslu, že to vypadá, jako když tisknete nějakou knihu. No a jde o to, aby to mohl dělat pomocí počítačů každý. Typicky tedy v techu, kde ty texty, které jsou informatické, matematické, fyzikální a podobně, nějaké vědní texty. No a je to proto, že v tom techu se dobře pracuje jak s textem, tak s matematickými vzorci a jejich kombinací. Je tady ale potřeba nejdřív si říct, co vlastně ten tech je, protože pak se na to nabalují různé další zkratky. Takže tech samotný je ten systém, který vám umožní s tím textem dělat to, že vypíšete ten text, pak v techu ho obalíte různými formátovacími příkazy a výsledkem je hezky vypadající text, který byste mohli najít vytištěný někde v knize a taky ho vytištěný najdete třeba, až budete tisknout právě bakalářku a diplomku a podobně. No ale když se podíváte na ten příklad, že vlastně tady mám nějakou stránku textu, která má abstrakt, potom tam má nadpis a pak už v podstatě nic a pak je tam název a autoři, tak to vypadá dost složitě. Vidíte tady, že se tady přesně nastavuje prostě odsazení různých částí toho textu, mezery a podobně. No a když si představíte, že v něčem takovémhle byste měli tu bakalářku svoji například psát, tak by to bylo hodně, hodně složité. Proto tech samotný není to, s čím vy jako uživatelé, ti, kteří tedy píšou jenom ten text, tak byste přišli přímo s techem do styku. Tech samotný používají autoři maker nebo balíčku, které se potom používají v něčem, čemu se říká LaTeX. LaTeX je tedy knihovna těch balíčků, maker, která jsou psána v techu, ale
vy jako uživatelé právě používáte až ty, nikoli v ten low level a low level tech. No a LaTeX už je taky docela starý, je z roku 84 a má za úkol hlavně to, aby autoři obsahu nemuseli přemýšlet o formátování v tom textu. Protože když necháte autory textu, že jo, kteří ještě nejsou vzdělání v tom, jak má vypadat správně sformátovaný text, tak když je necháte ten text formátovat, tak jednak oni ztratí strašnou spoustu času tím, že budou formátovat text, místo toho vypsali ten obsah a navíc ten výsledek nebude stát za to. Takže budete mít strašnou spoustu dokumentů, které nevypadají hezky, i když jsou v techu. Takže tohle z toho má právě za úkol LaTeX. Čili LaTeX je to, co používají autoři obsahu, autoři textu, proto, aby se nemuseli zabývat tím, jak bude přesně vypadat to formátování. No a autoři těch maker, které se v LaTeXu používají, tak jsou právě ti, kteří je píšou v techu. A ten zase zajistí to, že ten výsledek vypadá naprosto stejně, ať ho pouštíte na kterémkoliv počítači, v kterékoliv těch knihovně a podobně. Takže tohle jsou ty základní cíle vlastně techu a LaTeXu. A výsledkem pod tím renderovaným textem je PDF-ko. Takže na vstupu máte zdroj, který vypadá zhruba takhle, no a vyrenderovaný vypadá celkem pěkně a je to formátu PDF. Používá se to tedy tam všude, kde potřebujete vysázet nějaký text, to je jasný. A my si teďka prohlídneme nějaký základy, které by vám ale měly stačit k tomu, abyste byli schopni v techu napsat například právě bakalářku. A když se bavíme o LaTeXu, tak je potřeba zmínit editory. Ty editory se typicky nachází ve dvou provedeních. Jeden je, že stáhnete knihovnu k sobě na počítač a vždycky, když změníte ten zdroják, tak si necháte zbledit to výsledné PDF-ko a všechny třeba ty balíčky máte u sebe stažené prostě na disku. To je jedna možnost. Druhá možnost, která ale v dnešní době už převládá, tak je Overleaf, anebo nějaký podobný online editor. Je to typický online editor, čili píšete v techu, on se to samostatně automaticky buildí a vidíte vždycky ten zbuilděný výsledek po nějaké chvíli. Čili pro ty vaše bakalářky a diplomky určitě doporučuji používat právě Overleaf. No a pojďme se teda podívat na to, jak takový dokument v LaTeXu vypadá. Základem celého LaTeXu jsou příkazy. Ty příkazy už jsme viděli, protože jsme viděli rich text format, který je právě techem ovlivněn. Takže příkazy začínají zpětným lomítkem a pak je název toho příkazu a v hranatých anebo složených závorkách jsou pak parametry daného příkazu. No a každý dokument začíná tím, že řekne, a teď budeme, nebo že se specifikuje třída toho dokumentu, která říká nějaké základní vlastnosti. Takže buď to píšeme článek, potom ta třída bude article, nebo píšeme třeba slidy, což je trošku jiný typ dokumentu, a nebo potom, když byste se dali na vědeckou dráhu, tak každý třeba žurnál, ve kterém se publikují publikace, tak má svůj vlastní třídu, která specifikuje právě základy toho, jak ten text bude nakonec formátován, abyste to nemuseli řešit vy v tom svým zdrojáku. Takže to je třída. No a tohle to najdete vlastně v každém LaTeX zdrojáku, i tady v tomhle tom úplně jednoduchým příkladu, kde máme vlastně specifikováno jenom to, že budeme psát článek a pak máme začátek a konec dokumentu a nějaký text a to je všechno. Tím se tedy dostáváme k tomu, že některé ty příkazy začínají a končí nějaké prostředí, ve kterém platí nějaká speciální specifická pravidla. Tady třeba máme prostředí dokument, které říká a tady začíná ten obsah. Předtím je hlavička toho dokumentu, kde můžete nastavovat různé konfigurace. Takže tady v tom příkladu máme jednak třídu article a pak nám začíná a končí prostředí dokument, ve kterém máme ten samotný text. Když chcete pracovat s LaTeXem, tak budete potřebovat právě ty jednotlivé balíčky, které obsahují ty užitečné funkce, které někdo naprogramoval v techu a zpřístupnil vám je k použití. Ta knihovna těch balíčků tak se jmenuje CETAN a je těch balíčků tam aktuálně přes 6 000. Takže je jich fakt hodně a typicky, když v techu něco potřebujete sformátovat, něco, jako, kde se nevystačíte s nějakým základem,
tak když googlíte, jak se v Techu formáte něco, tak najdete, že existuje proto nějaký z těch 6000 balíčků, který zrovna tohle to řeší. Když ten balíček chcete použít, tak je potřeba v preambuli, to je ta hlavička, to znamená za document class a před begin document, tak je potřeba říct, že ten balíček chcete použít. Pomocí příkazu use package, případně ho nějak nakonfigurovat, pokud tu konfiguraci potřebuje. Tak třeba, jo, a ten balíček má zpřístupní příkazy, které normálně zpřístupněny nejsou, jsou definovány v tom balíčku. No a tady například vidíme, že třeba příkaz binom anebo příkaz frac, což jsou vlastně, to je zdroják toho zlomu, který jsme viděli předtím, tak ty jsou v balíčku AMS Math. Takže tady vidíme ten balíček definovaný, že ho budeme používat a pak už můžeme používat ty příkazy z toho daného balíčku. Tady ještě jedna věc. Tech při zpracování nebo generování toho dokumentu pracuje ve dvou režimech. Buď to v textovém, kde opravdu se čeká, že teda vstupem je text, anebo se přepne do matematického režimu a pak právě se používají příkazy pro matematický režim, ve kterém typicky formátujete nějaké výrazy matematické. No a v tom dokumentu mezi těmito dvěma režimy se neustále přepíná. Tak jo, takže teď bychom byli schopni napsat kus textu a byli bychom schopni napsat nějaký matematický vzorec, kdybychom samozřejmě věděli všechny ty příkazy, které proto existují. Těch je mimochodem strašná spousta, takže tam zabíhat nebudeme. Ale budeme postupně formatovat ten náš dokument do nějakého normálně vypadajícího textu. A první, co potřebujeme, je vlastně začátek, což je název toho dokumentu, autor a třeba datum vydání. No a zase v tom, přímo v té třídě article jsou proto definovány příkazy. Takže title obsahuje název, author obsahuje autory a date obsahuje datum, ale všimněte si, že tyhle ty příkazy se nastavují v té hlavičce, v té preambuli a v tom samotném těle už potom se jenom odkazuje na příkaz make title. Ten příkaz make title je zase definovaný v té třídě article a ta právě říká, že se vezmou tyhle ty parametry a zformátují se do něčeho, co vypadá takovýmhle způsobem. Takže se o tom nemusíte starat. Vy zase řeknete jenom věcně, kdo je autor a věcně, co je název a zformátuje se to už za vás. Tak, další věc, co budeme potřebovat, je strukturování textu do sekcí. V Techu obecně máte takovouhle hierarchii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 různých úrovní těch nadpisů, jenomže ne v každé třídě jsou všechny ty úrovně použity. Například v třídě article, která je docela běžná, tak ty první dvě úrovně vůbec nejsou. Part a chapter a tím pádem začínáte tím, že máte section, subsection, subsection, paragraph, subparagraph. A tím způsobem můžete strukturovat ten svůj text. Všimněte si, že když použijete tu section, subsection, tak se vám automaticky přidá číslování těch sekcí. Takže máte prostě sekci 1, subsekci 1, 1 a podobně. Ne vždycky to chcete. Třeba zase, až budete psát rokovářku, tak píšete úvod, typicky není číslovaná sekce. No, ale když v tomto úvodu napíšete subsection, tak se vám tam vygeneruje číslo 0.1, což je jedna z takových jako typografických chyb, protože není moc pěkné, že hned na začátku práce mít pod sekci 0.1, Takže tam je potřeba říct, že nějaká ta sekce, a platí to tady pro všechny ty příkazy, není číslovaná a to uděláte hvězdičkou před, nebo na konci toho příkazu. Takže pak dostanete nečíslovanou sekci. Hodí se právě v různých úvodech, abstraktech a tak dále. Tak další věc jsou odstavce. Ty jsou jednoduché, kdekoliv máte dva nové řádky, tak tam začíná nový odstavec. S tím ale souvisí to, že když uděláte jeden nový řádek, tak to je stejné, jako byste měli mezeru. Zkrátka je to white space a pokračuje ten samý odstavec. No a odsud plyne jedno moje doporučení. Typicky ten tech budete psát v něčem, co podporuje verzování. Když si budete takový zdroják ukládat třeba na GitHub a budete chtít zachovat ty verze, tak všechny ty verzovací systémy jsou typicky orientované na řádky. Nikoliv na sloupce nebo nějaké dlouhé řádky. Řádkově orientované. Takže když budete dělat diff verzi třeba na GitHubu, tak tam uvidíte, jak se vám liší jednotlivé řádky.
Takže si velice pomůžete, když právě, když budete psát text, tak budete ty jednotlivé věty sekat na jednotlivé řádky. Protože pak, když uděláte nějakou změnu a uvidíte tu změnu v nějakém diffu, tak se vám na to bude koukat mnohem líp, než když máte nějaký odstavec, který má prostě 10 vět, máte to celé na jednom řádku a pak prostě víte, že někde je tam změna, ale nevíte, kde přesně. Čili moje doporučení, pište v techu jednu větu na jeden řádek. Má to ještě druhý efekt a to, že v textech je docela fajn, když máte ty jednotlivé věty zhruba stejně dlouhé. Když máte jednu o dost kratší nebo jednu o dost delší, tak právě tímhle stylem to najednou vidíte, že vám tam nějaká věta příliš roste, že byste ji třeba měli rozdělit a podobně. Takže i proto se hodí mít vlastně jednu větu na jeden řádek. Fajn, tak jak vypadají seznamy? Zase jsou tady nečíslované číslované a fungují tak, že existují dvě prostředí, itemize pro nečíslované a enumerate pro číslované. A v těle těch prostředích ty jednotlivé položky se začínají příkazem item a to je všechno. Takže zase neřešíte žádné formátování, nic, jenom řeknete, že máte tady ty položky a buď to jsou číslované nebo nečíslované. Dál je potřeba řešit křížové odkazy. To znamená odkazy z textu na jiné části textu. Ty jsme zatím tady neřešili, vlastně jsme je neřešili ani v Markdownu. Nicméně v techu to tedy vypadá tak, že existuje příkaz label, kterým vlastně na nejbližší předchozí sekci nebo obrázek nebo nějaký nadpis, tak pověsíte právě label daného jména. A pak se na ten label pomocí toho jména můžete odkazovat. To odkazování může vypadat hodně různými způsoby, ale jedno takové šikovné je pomocí příkazu autoref. Ten příkaz autoref teď již udělá to, že vám vygeneruje ten odkaz, včetně jména té věci, na kterou se odkazujete. Takže když tady mám introduction, což je sekce 1 a tam mám label section intro a pak někde v textu se odkážu na to section intro pomocí autorefu, tak v tom textu se mi vygeneruje celý text section 1 jako klikatelný odkaz. Nemusím řešit například to, jestli to F v tom section 1 má být malé nebo velké, na základě toho, jestli je to na začátku nebo uprostřed věty a podobně. To všechno za mě udělá tady tenhle ten autoref. A když mi nevyhovuje, jak se tady tohle jmenuje, třeba section, chtěl bych tam mít český sekce, tak se teda jednoduše předefinovat to, jak se jmenuje ten odkaz na tu danou věc. Takže to je label a potom autoref pro odkazování. No a moc toho nezbývá, ale podíváme se ještě na to, jak vypadají obrázky. Pro obrázky je v LaTeXu prostředí figure. A to prostředí figure typicky obsahuje 4 příkazy. A to jednak centering, protože chcete, aby ten obrázek byl uprostřed stránky. Pak příkaz include graphics, kterým ukážete na ten daný soubor, který se tam má vložit. No a ten mimochodem akceptuje parametr, jak široký ten obrázek má být, protože typicky nechcete, aby se nám ten obrázek roztáhl na celou šířku stránky. Takže je šikovné tady použít makro text width, což vám dá šířku, aktuální šířku textu. No a vy si potom řeknete, že chcete třeba mít čtvrtinu jenom, což nebo polovinu nebo něco podobného, co se vám zrovna hodí. No a tak široký ten obrázek budete mít. No a pak v příkazu caption je název toho obrázku. Všimněte si, že to, že to je zrovna figure 1 tady, tak to vy neřešíte, to vám tam LaTeX dá automaticky, řešíte jenom ten název. No a pak samozřejmě label, protože takové pravidlo psaní textu je, že když máte nějaký obrázek nebo tabulku v textu, tak byste se z toho textu na ní někde měli odkázat, tam, kde to dává smysl. A je to taky jedna z věcí, která se kontroluje právě, když, nebo kontroluje, na kterou oponent může koukat, když čte vaší bakalářku, jestli když máte někde nějaký obrázek nebo tak, tak v tom textu na něj existuje odkaz. No a poslední taková zásadní celkem věc jsou tabulky pro statistiky a podobně. Ty v techu vypadají trošičku složitě. Je to vlastně dvojice prostředí, table a tabular. Vy začnete to prostředí table, zase řeknete třeba centering, že chcete tu tabulku mít uprostřed stránky. Teď přeskočíme to prostředí tabular, skončí to zase caption a label. Zase název té tabulky a ten label, na který si můžete odkázat. A, takže to je to prostředí table. No a v něm je potom prostředí tabular, které obsahuje ta samotná tabulková data, už bez všeho okolo. A konfiguruje se tím, jaké tam máte sloupce a jaké jsou oddělovače těch sloupců.
Takže čára svislá je pipa, když tam máte dvě pipy, tak máte dvojitou čáru, když tam nemáte nic mezi těmi definicemi sloupců, tak tam ta čára není. No a ta písmeno tady C znamená, že ten text sloupci bude zase centrovaný, ale můžete tam mít i jiné možnosti. No a takhle vlastně zadefinujete sloupečky té tabulky. No a pak už jedete ty jednotlivé řádky. Příkaz helline dělá v té tabulce horizontální čáru. No a potom jednotlivé hodnoty v tom řádku se oddělí ampersandem a jednotlivé řádky potom dvojitým backslashem. No a takhle vyplníte tu tabulku, která se potom hezky renderuje. No, takže to bychom měli text, jeho strukturování na sekce, odkazy, obrázky, tabulky, seznamy, všechno tohle z toho. A jediná poslední věc, co ještě zbývá, aby jsme dali dohromady nějakou slušně vypadající bakalářku, tak jsou reference a citace. To znamená odkazy na existující literaturu. A pro ty odkazy na existující literaturu se používá jiný separátní subsystém, kterému se říká BibTeX. No a tenhle ten BibTeX je reprezentovaný ve vašem LaTeXovém projektu jako soubor něco.bib, který obsahuje databázy všech bibliografických záznamů, které můžete ve svém textu použít. Ten formát vypadá zhruba takhle, je to jiný formát než TeX. Je tam typ toho záznamu, název toho záznamu, který se potom používá v textu, no a pak ta metadata daného záznamu, typicky, že tam jsou autoři, název knihy, nějaká stránky, rok a podobně. Zase nepůjdu do detailů, ale takovéhle záznamy jsou v tom BIP souboru. No a v textu, v TeXovém textu, někde na konci typicky nastavíte, jaký chcete styl bibliografie, protože když se jedná o bibliografii, to znamená tady tu sekci referencí, kde máte potom ty použité vlastně odkazy, tak i to se dá stylovat mnoha různými způsoby. Například, jestli máte číslované ty reference, nebo jestli tam máte zkratky autorů, nebo celá jména autorů a podobně. Takže nastavíte styl, no a pak se odkážete právě na ten BIP soubor pomocí příkazu bibliografie. No a je to skoro celé v textu, tam, kde se chcete odkázat na nějakou referenci, tak použijete příkaz site a název toho záznamu z toho BIP souboru. A to je celé. LaTeX se zase za vás postará o to, že ta reference má správné číslo a že na konci v té sekci referencí se vygeneruje ten správný odkaz, který je navíc ještě nastylován tím stylem, který jste si vybrali. Takže když potom... Ta výhoda tohoto z toho stylu psaní textu se ukáže tehdy, když na tom textu kolaborujete, nebo když prostě s tím textem hodně editujete, berete sekce, přehazujete jejich pořadí, zrovna tak ty reference, a když je máte tím vlastním způsobem, tak se o to vůbec nemusíte starat a všechno za vás udělá text. Nevím, jestli jste někdy psali nějaký vážnější text třeba ve Wordu, ale tam všechny ty věci samozřejmě jsou taky, ale občas to bývá trošku o nervy, tohle z toho Wordu dělat, protože prostě se to často nějak divně rozbíjí a podobně. Čímž neříkám, že by to v LaTeXu se taky občas nerozbilo, rozbije, ale je to takové determinističnější. Tak a opravdu poslední věc z LaTeXu, tak je ta matematika. A já jsem to ukazoval úplně na prvním příkladu. Tady mám takový trošku větší text. Tady vidíte, jak to vypadá vyrenderováno. Prostě text, potom nějaká složitá matematická formule, zase text, v něm jsou inline formule a tady ještě nějaký blok. Jak to vypadá v tom LaTeXu je, že přepínáte z textového do matematického režimu. Pokud jste v tom, nebo chcete inline matematický režim, tak je to pomocí dolarů. Čiže dolar zapíná inline matematický režim, dolar zase vypíná. Tady A podtržítko B je A s dolním indexem B. Takže tohle to vidíte třeba tady. No a pokud chcete psát nějakou větší formuli, která je třeba tady, tak přepnete právě pomocí lomeno a hranatý závorky a vypnete pomocí lomeno a druhý hranatý závorky a uvnitř spíšete blok matematický formule. Typicky to vypadá takhle, což může vypadat trošku nepřehledně, ale jakmile se to zvyknete, tak už se s tom orientujete docela v pohodě. No, takže takhle se přepíná mezi matematickým a nematematickým režimem. No a
Když si zrekapitulujeme tedy to, co jsme si o latech řekli, tak zjistíte, že to v podstatě je všechno, co potřebujete pro nějakou vážnější práci. Tak, o latech všechno, ale ještě ukážu nějakou alternativu. Tady bych chtěl vypíchnout jeden editor, Docieli se jmenuje, je to webová aplikace. A proč o ní takhle mluvím extra je, tady vidíte výstup. Ten výstup vypadá úplně stejně, jako byste ten text psali v techu. Akorát, že ho nepíšete v techu, píšete ho HTML a tenhle ten editor v sobě má některé CSS styly, které způsobí právě to, že ten text vypadá například tak, jako byste ho psali v techu. Ale to není to hlavní. To hlavní je, že tenhle ten editor pracuje s takzvanými solid pody. A solid pody jsou vlastně webová úložiště, kam se každý si může to úložiště zřídit a do toho úložiště se ukládají vaše data ve formátu RDF. Takže i tenhle ten text je tam potom uložený jako tady v tom případě HTML plus RDFA. RDFA je jedna ze standardních serializací datového modelu RDF do HTML dokumentů. No a hodí se to na třeba kolaborativní taky editování těch stránek. Výhodou je, že ta vaše stránka je uložená ve vašem úložišti a nedáváte ji někam třeba na ten overleaf, kde nevíte, kdo ten text může číst, pokud je to něco, co by mělo být třeba tajné. Tak, takže dost už o formátech textových. Ještě si řekneme pár případů, jak ty texty, když už je jedno máme, tak jak se dají použít. Takže první celkem přirozený způsob, jak použít text, je, že otevřete textový dokument a v něm hledáte. Typicky hledáte na takzvaný exact match, to znamená napíšete, co chcete o tom text najít, a ten editor vám celý ten text najde a tam, kde se to přesně shoduje, tak to je to místo, které najdete. Pak máme různá rozšíření jako wildcardy, což jsou, že typicky je to hvězdička nebo otazník, podle toho, jestli nevíte jeden anebo více znaků, a pak vám to najde všechny mečující výskyty. No a takový nejoblíbenější vlastně způsob hledání v textu je pomocí regulárních výrazů, který vám umožňují napsat i docela složitý výraz, který potom v tom textu můžete najít. Ale to se pořád bavíme vlastně o tom, že máte jeden textový dokument a v něm hledáte něco. Tak to je jeden způsob, jak s textem pracovat. Další případ použití je, že máte hromadu textových dokumentů a teď chcete najít dokumenty, které něco splňují. Jedna z takových technik, která se na to používá, je takzvaný invertovaný index, který vypadá tak, že máte hromadu dokumentů a rozpadnete je na vlastně slova, a pak v tom indexu máte ta jednotlivá slova a u každého slova máte odkazy do těch dokumentů, ve kterých se to slovo vyskytuje. To pak můžete použít na hledání dokumentů, které obsahují nějaká konkrétní slova. A pokud si k tomu slovu ještě uložíte nejenom dokument, ve kterém je, ale i pozici v tom dokumentu, třeba kolikáté slovo v tom dokumentu to je, tak se taková reprezentace dá použít například pro proximity search, který zase jako příklad je, že hledáte dokumenty, ve kterých je slovo data a do vzdálenosti tří slov od toho slova data je ještě open. Takže vám to najde ty dokumenty, které se nějakým způsobem, a ne přesně, zmiňují o otevřených datech třeba. No a pak to hledání může být samozřejmě složitější, ale je to vlastně ten další use case. To znamená, máte hromadu dokumentů a hledáte dokumenty, ve kterých je něco. Samozřejmě u textu můžete dělat div, to už jsme ostatně zmiňovali, když jsem vám doporučoval psát ty texty, co je tato řádek, tak potom můžete vzít dva texty a vidět, jak se od sebe liší na úrovni jednotlivých řádků. No a další věc, kterou lze s textem dělat, je, že v něm můžete hledat pojmenované entity. Tomu se říká named entity recognition. No a funguje to tak, že máte text a v něm jsou názvy, jako třeba Praha nebo Karlův most nebo něco takového. No a vy chcete pomocí nějakého algoritmu nebo nějakého softwaru poznat, že ten kus textu se odkazuje na nějakou konkrétní entitu a která ta entita to je. Takže třeba tady ukazuju příklad z DBpedia Spotlight, což je software, kterým dáte text a on v tom textu se zkouší najít
zmínky o entitách, které mají reprezentaci v DVPedii, a tu entitu, když najde, tak tam přidat odkaz právě do té DVPedie. K čemu to může být? No, může to být třeba k tomu, že když potom tyhle ty odkazy, že DVPedia, už víme, co je. To je vlastně strově čitelný výcud z Wikipedie. A můžeme tam najít třeba to, že tady Berlín anebo Potsdam, že to jsou města. To je něco, co z toho textu třeba plyne jako nám čtenářům, ale rozhodně to neplyne nějakému editoru, který hledá full text search v tom textu, že zrovna Potsdam je město a Berlín je jaký město. Ale když právě uděláme tady tohle named entity recognition, tak vlastně do toho hledání můžeme přidat ještě tematickou složku, protože můžeme hledat texty, které se zmiňují o městech, a přitom to najde texty, kde je prostě napsáno Berlín anebo Potsdam, není tam slovo město vůbec zmíněno. Takže to je další taková věc, co se z texty dá dělat. No a jakým způsobem takovéhle anotace do textu přidávat? No tak to je právě ten standard RDFA, čili serializace RDF trojic do HTML, který můžete použít k tomu, že do běžného HTML dokumentu, ve kterém píšete texty, tak přidáte anotace a řeknete, že nějaký odstavec se týká nějaké entity, která má své URL. No a to už jsme v RDF a co s tím dál, tak to už známe, že? Tak se můžeme dozvat Sparklem a podobně.